Zábřeh na Moravě. Zpoždění rychlí číslo 701 Nutno společnosti. Pravidelný odjezd 7 hodin 15 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3774 společnosti České dráhy ve směru Česká Třebová, pravidelný odjezd 6 hodin 51 minutu, odjede od 3. nástupiště z 5. koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.